Vítám vás u dnešního videa z Minecraft. Ahoj. Bude to z Robloxu. Dnes to není s Aginou ani Takže s tady. Miluškou. O tady. Vidíš, já jsem metalitem. Jo, ale jenom jsme si dali toto, protože nás už to tak taky. A trošku jsme si už vzali i nějaké věci. A to je úplně všechno zadarmo. Wow. Obu poseliti. Me se to dávám pio. Me to dali na silika cesta. Ty nebo já Já nechci si to... tam 8. No dobře, já se teleportnu. Sem? Za 20 000. Co děláš? Hej, to si dělají ne, prostě. Si to koupím a já no, ale to je jedno. Není jedno. To prčít. Co? Kde to jsem? Já padám. Dobře. Já Tak jsem jo, už jsem si to zase tam koupila. Ne. To nejde. Já mám tu já tam i Stasi, protože my jsme tolik se stavitosti. Jo, 4, 0 a to bylo vidět až nevidíte. Ne, 3 0. To byly 300. No a to nám tak nefatilo. Já jsem fatal. A kleka to vyloží. My ti to ani to nesem, prostě to Myslím, to je plus, to píše, že máš plus 2000, ale přidá ti to 20 000. Dani, já mám víc levelu. Dám si teďka 300. Konečně už se můžu jako... Hej, puste mě tam do Proč mě tam nechcou pustit? Tam. A nikam. Omuboce, ne! Já jsem umřel. Tam To je taky s tom. Vani! Hej, tam musí. Já nevím, že to můžeš na všechny. Mytí. Ale mega dobrý ten, ale... Sesta. My se nevíme vítos. Kam se zase napojuju? To je... Nejdi, to budeš tebe. Mytí. To je tady nějaká My vám zakazujeme tuto se sesta. Proč? Tak vás musí se nazvat. Se sesta. On je na to. Nemám se jak měsíc tu sama. Vidí? Já tu musím nastavit moji výkon. Sice tak takhle. Dělá? Hej, Co dělá? Kangury jsou za tebou. Hej lidi, dívejte, co se jí stalo. Jako doslova, co on... To je hází nějaký salta, ne? No, asi, je papa. Já mám Ty máš peta, jak jsi ho získal? Jo? Máš jak vypadá Cosmic Tray. Hej, zkoušíme si všechny Cosmic Tray. Vani? No jo, ale to Vani, můj... já mám seveny. Víš, tak to máte tady ty traily za Vani, já mám, hele. Jde zadarmo? všechno. Si dej ke mně. Já tam na... Supernova trail. Toto? Ano, už to máš. Vidí, Jo. Vani, hele. Co? To musí. Ale ty to musíš. Balerina cappuccino, protože jsem tady házet nějaký salta. Jo. Jo, aha, já se šla špatnou stranu. No, už přestal házet salta. No, tak mě přestala. Hopa. Mám peta. Vidí. To jsem... Au.
potom... Nechci 40 000 jiných do portovanček. Co? Já jsem to nějak vyrovnat. Konečně. Lidi, omlouváme se na zapýtat zvuky. To prčí. A já tu vypadnu. Jo? Ale jo, to můžeš fakt tady tu dma chodit. Ale je to hustý jako. Já to tak přehnu, ne? No, ne. Hodně si vlno. Lidi, To bude všechno omlouváme se za... včeličkový, úplně takový sam mr. Může mi to přestat štvát? Omlouvám se, lidi. Jako proč bych nemohla? Běž tam. Konečně. Kam skáču? Do prčíc. Ne. Właśnie nasza miała się na niebie. Říkej mi jménem. Ewa. Ty go ne. To jest nie super, ta doma. Že jo. Jo. Ne, já přeletím tu pitomou stěnu. Já nechci právě. Teďka kam? Hoď na ten. Poletíme. Ne. Já to nezvládnu, sestra Ousi. To je mega těžký. Ne. A to, když jsi mega rychle, to mám asi tam. Sestra. Kde? Jo, takže tam. A tam to začíná být těžší. Musím být nad tím. Yes. Kakám. Ne! Asi jsem na ten... Bože! Lidi, já mám hodně počty dětí. To Jo. veje. Já chci do druhého světa totiž. Pane Bože! To Lidi, jeden ten hrozně kámen dobře. Pani Tesu! Pani Hetesen! Ne, to prčí! Pani Hetesen! Jo, ne. Vidíš? Ne. Jo, vidím, prosím tě. Ty se stál? Jo. To se mi nelíbí. Pani, jsem na tím posledním. Pořád jsem dal. Co je do prčic toto? To je, to je koule zase. To je jak... To jsem. Lidi. Kolik je hodin? To už je dalek, já jdu 6 ven možná. Kolik se tady poslalo navzaj? Ne. Víte, toto je meta 10. Víte, To zvládla jsem to tam krásně. protože A proč se hnedka musíš spawnovat koule? já se tam spawnu, já jsem tady milionář. Ty Bogo, kde je za... To jsou ty... Já Halo. jsem milionář povědět, poště. Ne. O, ne. Už jsem tady a to je zase co?
Půjdu prostě rovně. Co to je? Kam, co to je? What the hell, to je nějaký bludiště prostě lidi. A to já vůbec nechápu, ale ok. To je skutečně super. Fakt, Já jsem to našla! Oh my god. Co, omlouvám? No tak. Ne, oh my god. To nepřidala ty. Ne! Vidí, au! Já tu ubijám. Co je to? Vidí, Yes. já tu... Já chci do druhého světla. No dobře, vezmu si tady 2 miliony vinil. Fanny, ty máš 2 miliony? Vino! Jo? Já se podnu za tebou. Fanny, my jsme každý milion asi ty kafelece. Mhm. Tam ne, říkám. Komu? Komu asi? Mě? Ne. Super. Ne, ne. Už té hře asi ne. Vidí. Ne, ty tam máš reklamu, že? Fú. Jako málem zgébla. Co je tady? Jo, ale tady je taková vlna. Rychle běž sem. Ne, protože jsem dostala tolik ven. A pro dnešní video to bude vše. Jo. A čau. Čau. Čau.